Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector. Dneska se podíváme na Champions League od společnosti Goal Cards. Na podzim se nám představili Goal Cards setem pro Jardu Bednáře a Marka Tomicu. Tentokrát už tu máme celou sérii naší druhé nejvyšší soutěže, která je díky týmům jako je Zlín, Vsetín nebo Jihlava sběratelsky více atraktivní. Co nás čeká, máme dva hobbyboxy a čtyři blasterboxy. V hobbyboxu najdeme pár řadovek, tuším 14, jsou tam gold parálky limitované do 23 a hlavně tam jsou dva podpisy a šance na memorabilia kartu. Jsou tam pěkné inzerty, stars, coaches, goalies a podobně. Naopak v Blasteru najdete více řadovek, jsou tam parálky silver, které jsou limitované do 60, ale to one of 60, jedna ze 60, nemáte limit na kartě, máte napsáno jen, že jich je vyrobeno pouze 60. Ty blastery jsou vždycky zatavené dva k sobě a v nich šance na vlastně granatovaná jedna podpisovka a jersey na jedné, na ty dva blastery. My si teda otevřeme dva hobbyboxy, čtyři blastery a podíváme se, jak karty vypadají. Mě osobně graficky hodně překvapily podpisovky, ty mi přijdou originální oproti jakékoliv dosavadní české tvorbě, je to zase něco nového, což je vždycky fajn. Za boxy děkujeme společnosti Goal Cards, která nám je darovala a přivezli mi Martin Urbánek od kluku, takže mi pomáhal s rozbalováním. Jdem se podívat, jak samotné karty vypadají. Tak, máme tady Martina Urbánka, ahoj. Zdarec. A ten nám dovezl tuhle Champions League od společnosti Goal. Spolu s Martinem jsem utvíral vlastně rozdočku Jardy Bednáře s Tomicou. A máme tu teda dva hobbyboxy naší druhé nejvyšší soutěže a takhle zabalené čtyři blasterboxy, tak se na to jdeme podívat. Co tam můžeme najít, Martine, v tom hobbyboxu? Hokejové karty. Tak je tam nějaký základ 12-14 řadovek? Myslím, že 14 řadovek. Dva podpisy. Tři parálky, ty gold, myslím. Jo, do 23. A teď se nejsem jistý tím poměrem nějakých memorabilí, tam byl nějaký zvláštní poměr, něco 6:10 a podobně, nejsem si jistý. Tak uvidíme, co vytáhneme. No, to vypadá. Hezký. Jak kapy. Yeah. Tak. Fošna na spod. No, teď nevím, jak to úplně vzít. Vem si řadovky, v pohodě. Nechám ti tam Kovalčíka. Takhle vypadají teda řadové karty. No a vzhledem k tomu, že jsme v Šumperku, tak ukaž tady šumperského brankáře. Petr Hamalčík. Šumperka. Tak. Rohan, Vodný, Vitouch, a to projedu Doležal, Malák, Hanousek, Slavia, Sklenář, Hotěk, Půhodný, Šlahař a Vsetín je Riku Sivonen. Pěkný. Tak. A jak se říká, teď jdeme na ty lepší karty. Takže nejdřív Daniel Kovalčík na řadovce. Takhle ty inzerty. Brankářský. Takže goalies. Máme tady Jakuba Neužila za Jihlavu. To je vypadá nějaký trošku retro dress, pěkný. Roman Málek, Slávě, syn slavného otce a Ondřej Bláha, Poruba. Pak tu máme Insert Legends, na tom Rostislav Vlach, Viktor Ujčík, legenda v Kšiltovce a Josef Daňo ze Slávě. Tak, já si vezmu takhle Stars, tak Daniel Rákos, Dynamo B a za ním Honza Vítisk, Litoměřice. Jak vypadají ze zadu karty. Tak jo, jdem dál. Tu máme insert. Trenérský coaches a Juraj Jurík, Zlina a Jan Dršata.
To mě zajímavý ten povrch, můžu? Jsou takový matnější trochu, no. To je docela hezký, to provedení karty se mi líbí. Vypadá to lépe než vlastně na... Hezky. Samotný obrázek, tak tady ten efekt je celkem fajn. Ty jo, nějaký poháry, co to je? Finále mezi Vsetínem a Jihlavou. Když se mám, takhle zajímavě tam je udělaný ten pohár. Finále 2022. Takže si kluci vyhráli s těma povrchama. Celkově. Roman Pšurný, Vsetín. Viktor Ujčík za Jihlavu. A Jiří Říha, Vsetín. Pak tu máme jedno logo, a to je HC Frýdek Místek. A přecházíme na paralelní karty. Lukáš Žalčík, Šumperk, limitace 15 z 23, takže je to ta gold paralelka. Michal Poletín ze Slavie, taky 15 z 23. A do třetice Jakub Adámek, Frýdek Místek. To máme, myslím, hezky. Slušný podpis. Moc pěkný, jo. A je to Legends a je to Roman Málek, 44 ze 49. Tak to je hit. Tak další podpisovka, autograf. Tomáš Doležal z Přerova. Jsou pěkný ty podpisy. Limitovaná do 49. Jo, moc pěkný. A druhá podpisovka je Jiří Ondráček ze Zlína, 13.49. Tak a máme tady memorabilii, je to GameStick a je to jihlavská legenda Tomáš Čachocký. Krás, zajímavá hokejka, zajímavý povrch, struktura. Takhle zezadu je limitovaná, 22. z 35. Takže první hobby box se myslím pěkně povedl. Tak, no druhý, necháme to tady. Tak. A řadovky. Vrhel, Myčán, Slavíček, Chroboček, Vlach, Poletín, Žalčík, Ondráček, Morong, Jobánek, Honza Kolář, pěkně. Jan Hudeček, Říha a Filip Seman. Já vezmu inzerty Goulies, Jakub Soukup, opět Ondřej Bláha a Libor Kašík ze Zlína. Tak já takhle vezmu legendy. Máme tu Radima Tesaříka, pan Fešák. Tak, Roman Málek. A Martin Vojtek. Ty brďo. Zajímavý. Tak já mám další Šumperk, může tady 100 metrů nastat, jak si to nechat podepsat. Žalčík, ten ti podá často. Lukáš Žalčík a Antonín Honejsek ze Zlína na Inzertu Stars. A tak když už jsme u těho Šumperka, tak David Švagrovský, máš tady trenéra. Jsem si řekl, že švagra. Jo, švagr. Ty brďa. A ještě tady druhý trenér, Petr Martínek. Tentokrát kolínský trenér. A inzerty finále Jihlava Vsetín, Patrik Čermák, Jakub Málek, Dundáček a David Gába. U toho Jakuba Málka bude asi boj, řekl bych. Tak, logo Dukla Jihlava. Ikonické historické logo. Máme tu tři gold paralelky. Karel Nedbal, William Burian a Luboš Rob. Slušný jména. Tak a podpis je tu Goalies. A je to Adam Horák ze Sokolova. Limitovaná karta 24. ze 49. Ještě
podpis, autograf, je tu Michal Vachovec z Poruby. Tak, a je tady Josef Skořepa z Jihlavy, 13. ze 49. A jako hitboxu je autograf jersey, Šance Liga logo a je to Valentin Clero. Na to pozor, David by tě opravil. Dobře, tak můžete přijít rozbalovat příště. 21 z 25, to je pěkná karta. To je pěkná karta i pěkný jméno, je jedna z těch asi, řekl bych, kvalitou, co do hráče, asi jedna z nejlepších jmén. Takže super. Tak a teď nás čekají 4 blaster boxy. Ty brdě. Je to teda v tom zabalené, je to rozdělené, předpokládám, na řadové karty. Bez jich, takže to asi nebudu číst, jen to proletím. Tak by měly být teda řadové karty, všechny se objeví určitě na webu. Tak si myslím, že naplníme skoro celý ten set. Super. A já myslím, každý vždycky ten blaster jeden a řadovky asi můžu dát bokem k němu už. Řadovky dávám bokem. Jakub Neužil Goalies, Martin Škoula na Legends, Jan Novák Stars, Harkabus finále, Roman Vlach, trenér Petr Hubáček, logo je stadion Litoměřice a tady jsou hezky silver paralelky, one of, nebo jedna ze 60, tedy Nečas, Cichoň, Dluhoš, další Šumperák, Křemen, limitovaná Stars, má zase takový skoro jak to byly ty Sand paralelky, na mě jsem takový povrch. A to je Michal Poletin ze Slavie do 49 a náš ty kráso, hit je tak ten Tomáš jsem Čachocký Jumbo jersey. Tak to je hustý. Velký peč. Ty bláho, to je přímo z toho loga vlastně z toho vršku. Z Dukly, no. Takhle z tý Dukly, ty brďo, to je hustý. Tak o to bude boj, si myslím. Těch Dukl, co kecám. Jihlavských sběratelů je poměrně dost, takže paráda. Tak, můj blaster, Libor Kašík, Tomáš Závorka, pak je tu Michal Poletín na té základní Stars, Vítězslav Broš v finále, Jihlavov Vsetín, Tom Ondračka, dále tu trenér Vojtěch Šik, logo Poruby a jdeme na paralelní karty, limitované do 60 a tady jsou Klhůfek, Zeleňák a opět Čachocký. Myslím, že to je takový Čachockého break. A Kratochvíl na závěr. Pak tady máme brankáře, to je taková canvas, řekl bych trošku. Jak jsi říkal sand, tak mě to zase trošku připomínalo canvas. A je to skoro jedna z jedný, protože je to 49. ze 49. A je to Vojtěch Mokrý z Frýdku Místku. Můžeme říkat absolutní one of one. Absolutní one of one, paráda. A podpis Tomáš Pospíšil ze Zlína. Co tam máš dál? Můj druhý blaster, koukám jak ty jumbo jersey jsou v blasterech 5-10. Takže bychom měli teďka jednu ty, jestli se vyznáš v těch poměrech. Roman Málek. Ty brďo. Martin Krusek, Tomáš Valenta na Stars, finále Tomáš Valenta a Adam Horanský, Roman Stantin jako trenér, Dynamo hezky, Dynamo B, a silver paralelky jsou Žovinec, Soukup, Malák a Patrik Marcel.
Myslíš si, že má něco společného s Marcelem Marcelem? Těžko říct. Hezky Peťa Sikora. A paralelka vlastně z té rozlučky Bednáře s tu Micou a je to 17 z 19. Tak jo, dám si do sledování. A Tomáš Král je náš druhý podpis Goalies a je to 24 ze 49. Ty hledáš standardně do aukcí nebo půjdu zakup teď? Aukce? Řadové karty budou vlastně formou kup teď a všechno ostatní bude v aukcích. Paráda, takže já jdu do aukce o Petra Sikoru. Tak a můj druhý blaster Daniel Dolejš na Goalies. Pak je tu legenda David Moravec. Dál tu máme zase Tomáše Čachockého na Stars. Pokračujeme Hinek Peš a Roman Půček. Pak je tu Lukáš Majer Šumperk. Zase logo Dukly. A čtveřice paralelek Petr Mrázek, Marek Ročák, Tom Ondračka a František Hrdinka. Pak je tu paralelka šancele Liga Legends a je to Radim Kucharčík, 48 za 49. A zavírá to Zdeněk Okál na Jumbo Jersey. Logo kapane. No jaká paní tam je. No, to bude jedna část, no. Jedna ze dvou. 40 a první ze 77, tak celý pruh. Kapa. No jak slušný, ty podpisy se mi líbí a i ty memorabily jsou pěkně udělaný. Myslím, že to je Jumbo Jersey toho čechockýho, to je super. To je pěkná karta. A tohle se mi líbí, ty autograf jersey. Já si myslím, že může být spokojený s breakem a někteří sběratelé, hlavně Jihlavy, si přijdou na svý, teda řekl bych. To je Zlína, je tam hodně, jo. Mm-hmm. Je to takový rozmanitý, že si přijde více rozběratelů na svý. Tak jo, já ti děkuji za návštěvu, za rozbalování. Mějte se, ahoj. Čau. Tak co na to říkáte? Myslím, že karty povedené, i co se týče obsahu, tak jsme měli moc hezký obsah. Pokud vás karty zajímají a chtěli byste si je koupit, najdete je na našem webu absolutkartcollector.cz, kde je vystavíme s tímto videem a řadové karty budou formou teď a vše ostatní půjde do aukce od 25 korun, takže máte šanci vyhrát kdokoliv. Jakmile vyhráte, máte 3 týdny, abyste dokončili nákup, takže po tu dobu můžete se účastnit dalších aukcí nebo nakoupit z naší nabídky více jak 80 tisíc karet. Už se blížíme k 90 tisícům a stále to stoupá. Zároveň vám také doporučím stát se odběratelem našeho YouTube kanálu. Vás to nic nestojí, nám to pomůže. A hlavně pro odběratele tady máme každý měsíc soutěž o box. Tento měsíc soutěžíme o box NHL, jak vždy, Skybox Metal Universe 2021-2022. A můžete ji získat za to, jak už jsem říkal, za to, že budete odběratelem a za to, že budete odpovídat na mé jednoduché dotazy. Vidím, se vás ptám na názory, není to žádná vědomostní soutěž. Vždycky každé video má jeden dotaz, stačí odpovědět na jeden a máte jeden hlas do losování. Na čím více videí odpovídáte, tím více hlasů máte. A dnešní dotaz se vám ukáže teďka na obrazovce. Já se budu těšit na vaše odpovědi a budu se na vás těšit u dalších videí, kde nás čeká zase NHL. Ještě si dáme jednu otvíračku, a to Synergy, pak si dáme nějaký showtel a pak konečně si začneme trochu také povídat o kartách, jak bylo slibováno, protože jsem říkal, že nebude tolik breaků a máme tu v rychlém sledu několik nových sérií, takže už se těším na to povídání. Mějte se krásně, ahoj.